Požární poplach. Požární poplach. Nově zrekonstruovaný kulturní dům v Chlebičově pokřtili také hasiči, samozřejmě jen cvičně. Toto cvičení spadá do celoročního plánu výcviku naší jednotky v Chlebičově. Máme ho daný v plánu, takže to musíme splnit, aby jsme splnili požadavky, které nám jsou dány. Dobrovolní hasiči byli svoláni ke kulturnímu domu, kde mělo dojít k požáru a zranění jedné osoby. Tuto osobu museli vyprostit a následně uhasit požár v půdních prostorách a tyto i vyvětrat. Zraněná osoba byla vyproštěna, byla mu poskytnuta první pomoc v našich podmínkách, a kdyby bylo vážná situace nebo skutečná situace, tak je předána zdravotní službě a ta už by se postarala o další náležitosti, které tomu patří. Cvičení se zúčastnila jednotka v téměř plném složení. Dělali jsme to z důvodu toho na tento objekt, protože je po rekonstrukci a aby se kluci seznámili s prostory, s novými prostory půdními, které tam jsou. Z Chlebičova Simona Janíková.